Letošní ročník Mezinárodní letní školy staré hudby slaví krásné 30. výročí a dokazuje tak, že má stále co nabídnout. Zajímavým oživením kurzu je už po 4 léta také barokní noc, která využívá krásných prostor Valtického zámku a poskytuje hostům rozmanité hudební zážitky. Barokní noc je vlastně otevřená všem. Nejenom účastníkům, ale také lidem zvenčí. A to byl taky důležitý náš úkol, abychom tu školu nějakým způsobem prezentovali i na veřejnost. Aby to nebylo jenom tak jako pro pár zasvěcenců, když to tak řeknu, ale že to je něco, co přináší jakoby to radost z hudby a krásy všem. Samozřejmě účastníci se také zúčastňují té barokní noci, ať už třeba hudebně nebo organizační pomocí, ale samozřejmě také jako diváci, podobně jako ostatní lidé zvenčí. Ty naše kurzy probíhají přibližně týden a během tohoto týdne zároveň jak kurzisté, tak i právě diváci z okolí mají možnost navštívit spousty zajímavých akcí a koncertů, které probíhají každý den. Jsou to pozvané ansámbly, orchestry, sbory, ale také jsou to lektorské koncerty, na které se opravdu vždycky těšíme, protože vlastně na nich hrají lidé, kteří jsou dokonce i známí po celém světě a v tom oboru se naprosto vyznají a mají co předávat. Takže a ty doprovodné koncerty a představení vrcholí právě v té Valtické barokní noci. Tam se vlastně sejde daleko větší množství míst, kde tyto koncerty, byť třeba v malém rozsahu, probíhají. Protože ten divák, posluchač má možnost navštívit na zámku několik prostor a v každém je nějaký malý koncert. Ať už je to zdejší staré divadlo opravené, jízdárna, nebo také nádvoří zámku a také zámecká kaple. My jsme na první koncert té Valtické barokní noci pozvali slovenský soubor Solomente Naturali. Jak už název napovídá, je to vlastně soubor, který se snaží právě spojit ten svět té lidové oblasti s tou vážnou hudbou. A tenhle koncert je naprosto typický, protože oni vycházejí z písní, skladeb různých slovenských kancionálů a sbírek. A zároveň právě používají ten princip té staré barokní improvizace k tomu, aby třeba tyto skladby mohly oživit pro nás, protože ten notový zápis těchto skladeb je častokrát velice skromný. Jedná se například jenom o melodii, nebo o melodii a bas. A vlastně všechno to ostatní bylo zvykem nějakým způsobem dodělat. Podobně jako je to v cymbálové hudbě nebo v jazzu. Mohl byste nám říct, jak se vám vystupovalo v zámeckých jízdárnách? Vystupovali už jste v podobných prostorech? Podobných áno, ale tu som ja hral prvý raz samozrejme, ale členovia súboru tu hrali už viackrát. No, pre mňa je to vždy zážitok, lebo stále sa treba popasovať s novou akustikou, s novými výzvami zvuku, ako takého, keďže človek v dnešnej dobe sa potýka s rôznymi možnosťami zvuku. Toto je vždy pre mňa exkluzívne. Jaký máte vztah k Valticím? Líbí sa vám tu? Veľmi sa mi tu páči. Veľmi, lebo ja som si to tak pripravil, sme išli v podstate z toho rakúskeho vidieka, že sme nešli po diaľnici, ale sme tak plynule sem preplávali, to je úplne iný kraj. Veľmi krásne tu je. To, co nabízíme, je skutečně velice, velice zajímavé pro všechny, když tak řeknu, právě i pro profesionály, i třeba i amatéry. Protože vlastně to, co tady nabízíme, to je studium oboru, dalo by se říct, takzvané autentické interpretace, takže se snažíme hrát hudbu tak, jak mohla znít v době svého vzniku. A samozřejmě netýká se to jenom hudby, ale také tance například a herectví. A je to něco, co je náročné. Zakladatel naší školy Miroslav Enhoda právě založil tyto kurzy z důvodu, aby hudba byla pro lidi něčím radostným.
a ne obtížným. I když se jedná o velice odborné třeba téma, my ty poznatky o tom, jak se tehdy hrálo, zpívalo, jak se tancovalo, získáváme skutečně z toho historického bádání a snažíme se to nějakým způsobem vlastně dnes zprostředkovat. A je to něco, co se nám zachovalo v mnohých jakoby hudebních třeba oborech, který nesouvisí s vážnou hudbou, jako například improvizace. To je něco, co známe třeba z jazzu nebo z jiných stylů. Tak to staří mistři a vlastně hudebníci ovládali v tom třeba baroku vlastně perfektně. A my se snažíme tohle oživit. Je to něco vlastně, co nám je velice blízké. Zájem o kurzy v mezinárodní škole stále roste, stejně jako o samotnou barokní noc. Pořadatelé tak každoročně vymýšlejí stále nový obsah, který následně ožívá ve vybraných místech Valtického zámku. My jsme tady dneska s představením, který je teda původně trilogie Velké příběhy malého hraběte, a dneska tady hrajeme druhou část té trilogie, která se jmenuje O podivné svatbě dcery hraběte Šporka. Nacházíme se na barokní noci, už jste tu někdy vystupovali? Tak v rámci barokní noci tuším, že jsme tady podruhé, a jinak my jsme samozřejmě ve Valticích už předtím vystupovali a hlavně jsme tady připravovali celé jedno celovečerní představení s názvem V Borůvčí, tak to se připravovalo tady přímo na Valtickém zámku.